Vítám vás pěkně u prvního pořádného videa pro rok 2020, který tady natáčím na jaře. Konečně jsem zase našel čas, motivaci, konečně jsou podmínky, krásný počasí a já mám tady docela špičkovou motorku, takže se do toho můžeme pustit. Pokud v motorkách hledáte něco jiného než pálení gum, zběsilou jízdu po zadním, rychlostní rekordy, jezdit někde 200-250, ale hledáte zatím maličko něco jiného, tak možná právě tohleto, Royal Enfield Interceptor Twin, bude motorka pro vás. Klasický proporce, klasický tvary motorky, tak jak ji známe z 70. let, řekněme, ze strany Hondy nebo Triumphu, BSA a dalších značek. A klasický tvary, klasická technika, to znamená vzduchem chlazený dvouválec, tak jak to má motorky správně být, že jo? Dva výfuky, nikde nic navíc, samozřejmě nějaká technika tam je, na tom se podíváme, je tam ABS, je tam antihoppingová spojka, je to spolehlivý stroj, který vám ale dopřeje a takovou tu romantiku, myslím, že to je motorka pro romantiky, pro lidi, kteří se chtějí kochat, kteří chtějí poznávat krásy české země, kteří chtějí jezdit 90, 100, 110 a zajet s přítelkyní na třešně nebo něco takového. Tohle to je Royal Enfield Interceptor a dneska se na něj podíváme pořádně detailně. Já jsem hodně přemýšlel, jakou motorku si vzít tady na Vysočinu na kochání se krajinou, poznávání zapadlých cestiček. A nejdřív jsem si přivezl XSR-ko 900 Yamahu, zběsilej tříválec, že jo? Pak supermoderní Afriku Twin 2020 1100. A nebylo to ono, zkrátka ty motorky jsou perfektní, ale dávají vám všechno zadarmo. Dávají vám spoustu výkonu a rychlosti, bez nějakých velkých emocí v nízkých otáčkách, v nízkých rychlostech, bez nějakého snažení, bez nějakých vedlejších jako výkyvů, efektů. Prostě to brzdí, jede, elektronika se o vás postará, je to bezpečný. A tak jsem si říkal, chtělo by to něco trošičku, něco, co by se mi sem víc hodilo na to kochání, na tu pomalou jízdu. Zvažoval jsem Hondu CB550 z roku 77, kterou vlastním. A říkal jsem si, to by bylo perfektní. Ale pak jsem si říkal, spousta z vás si asi nechce kupovat takovouhle starou 45 let starou motorku nebo 43 roků starou motorku a chce něco spolehlivého, chce něco se zárukou. A tak jsem si říkal, zkusím Royal Enfield Interceptor. A až potom jsem začal zjišťovat, že ty motorky, konkrétně tady ta CB550 Honda z roku 77, má s tady tím interceptorem společného mnohem víc, než se zdá. Je to rozvor, je to váha, jsou to celkový proporce motorky, jsou prakticky identický, velikost nádrže, výkon motoru, i ten jízdní projev, samozřejmě tady dvouválec, větší točák, to si určitě ukážem, ale v zásadě ta jízda je velmi podobná na těch motocyklech. Tohle je sice moderní pojetí, ale podvozkově to zase tak extrémní rozdíl není, až na, samozřejmě na brzdy a na dílčí věci, které si povíme. Ale nicméně tady tohle je motorka, která vám dokáže poskytnout všechno dobré, co je na těch klasických motorkách, Hondách z roku 70 a dalších různých jiných Triumfech, ale v balení, který si budete koupit nový do obchodu, bude to naprosto spolehlivý, kdykoliv tu motorku přijdete, nastartujete, můžete se projet, budete na ní mít záruku a tak podobně. A to si myslím, že je velice, velice zajímavý. Samozřejmě tady ta motorka není osamocená na trhu, můžeme najít Kawasaki V800 a nebo taky Moto Guzzi V7, ale dlužno říct, že navzdory tomu, že Interceptor Twin přišel v roce 2019, je to nováček na trhu minulého roku, tak nějak rozválcoval číslama konkurenci, a to ze dvou důvodů. Za prvý je to mimořádně povedený balíček, tady ta motorka, mimořádně povedená technika, to si ještě dneska ukážem. A za druhý cenovka. Cenovka je výrazně nižší než konkurence. Ten aktuální model v základu možná teďka vlivem eura maličko podražil, tuším na 169 tisíc korun. V tady té barvě 175 tisíc korun. Na to se můžete podívat do ceníku. Konkurence je výrazně níž, a přičemž to dává stejnou, minimálně stejnou hodnotu jako konkurence. Když mluvím o tom, že ta motorka je povedená, že to je skvělý balíček, skvělá nabídka, tak to hlavní, co mám na mysli, je motor. Tady ta 650 vzduchem chlazený dvouválec vypadá na pohled velmi archaicky, zavalitý, těžký,
kus techniky, prostě pořádná kovařina, jak se tak říká mezi motorkáři. A to fakt tady platí do puntíku. Tady ten motor, kdybyste našli někde ve starý stodole, tak se tomu vůbec nedivíte, oprášíte a takhle by zhruba jsem si představoval, že vypadá pořádná motorová jednotka z dob dávno minulých. Ale to, co se děje uvnitř a to, co se děje za jízdy, je úplně něco jiného. Ten projev toho motoru je naprosto nevídaný, ten motor je strašně kultivovaný, hrozně lehce ovladatelný pro začátečníka. To, co tam dělá ta Bosch střikovací jednotka, je úplně nadpoměry většiny, drtí většiny motorek napříč kategoriema. Úplně jednoduchá dávkovatelnost plynu. Pro začátečníka velmi potěší, že tam není žádný cuknutí ze zavřeného na otevřený plyn. Skoro žádný cuknutí. Jo, přesedl jsem na Afriku, skvělá motorka, ale tam to je výrazně a na Tenere a na spoustě motorkách to je. Jo. A tohle to pro začátečníkům, který neumí třeba pracovat jemně s tím plynem, tak si myslím, že to je perfektní, to prostě necuká a vůbec neruší a přispívá to bezpečný a plynulý jízdě. Ale to není jediná věc, která na tom motoru je zajímavá. Fakt ten chod, kdybyste udělali slepej test, a já už jsem to říkal v mém testu Continentalu GT, kdybyste si zavázali oči a ty lidi na to posadili a řekli jim, nejde, ale aby se projeli. Zkrátka, aby neviděli tu motorovou jednotku a ty motorku, na kterým jedou, tak budou možná hádat, že se jedná o nějakou aktuální, vodou chlazenou, moderní japonskou jednotku, protože to tak chová. Je to naprosto, nedělá to žádný pazvuky, spojka jde velice lehce, převodovka naprosto přesná a tichonká, zapadají tam ty kvality i jednička, jo, přede mnou teď stále nějaký čtyřválec, nějaký prostě GSX něco, GSX-R, a ta jednička byla asi, že tady to vůbec slyšet není. Ta převodovka funguje fakt extrémně hladce, antihoppingová spojka. Je toho hodně, o čem u takového motoru se dá mluvit velice pozitivně. A když se podíváme na ty parametry, my máme tady vlastně 650 dvouválec, jedna mačková hřídel, čtyři ventily na válec. A je to motor s uspořádáním zapalování posunutý o 270 stupňů a Royal Enfield testoval všechny konfigurace běžný, 180, 270, 360, znamená ve chvíli, kdy písty chodí spolu, chodí proti sobě a chodí taky v tom zpoždění posunutým o 270 stupňů, což nakonec vybrali z toho testu, že se to nejvíc hodí k tady tomu charakteru motorky. Je to konfigurace, kterou používá Bonneville, Africa Twin, Tenere a spoustu dalších motorek dneska u těch řadáků, tak, aby to mělo charakter lehce jako Včko. A to taky znamená, že to má parádní zvuk a tím spíš, když tady tahleta verze má několik doplňků, z nich nejvýraznější jsou tady laděný výfuky Vintage Garage, který si k tam motorce můžete koupit. Byť nejsou homologovaný, ale ten zvuk není nějaký extrémně znepokojující, nebo že byste udělali nějaký velký bordel, ale jako velice to ladí k tady tomu charakteru klasiky a vřele to doporučuji. Shodném, že zvuk je zajímavý a o motoru tady mluvím nejvíc, protože to asi nejvíc lidí bude zajímat, přeci jenom. Parametricky se jedná o 35-kilovatovou jednotku, která je přesně na papíry A2, což potěší teda všelijaký mladý řidiče, mladý romantiky. Máme tady taky točivý moment 52 Nm. Ten maximální výkon je v 7250 otáčkách, tož už je cejchovaný na tachometru, na otáčkoměru už začíná přeci jenom omezovač a musím říct, že tam do těch výšin ho většinou netahám a těch 7000 je takový maximum, kam se mi ho chce vytáčet. Na druhou stranu ten točivý moment je velice příjemný, nejsou to ani ten točák, ani ten výkon, nějak osilňující parametry, ale 52 Nm v 5250 otáčkách, přičemž 80%, tak jak se vždycky říká v těch marketingových materiálech, je dostupný od 2500 otáček. A to je pravda a vy to cítíte za jízdy a celý to taky znamená, že pokud fakt chcete jet na kliďánka, tak se dá jet na šestku celý trip, včetně vesnic, pořád i 50 se krásně sbírá na šestku a můžete jet velmi ekonomicky, vůbec se nesoustředit na řazení a není to samozřejmě žádná drtivá akcelerace, vůbec to není. Ono to moc jako nejede nějak extrémně, ale je to velice příjemný. Co se týče tělesných proporcí a ergonomie, tak samozřejmě motorka je přeci jenom menší. Jo? Já když se na to teďka podívám, hodím si ji ze stojánku a zase se podíváme na moji postavu, která prostě přeci jenom není úplně běžná, 193 cm a nějakých 110 kg, tak jsem na tu motorku o fous větší, než bych mohl být.
Ty dotazy, které se lidi ptáte, když máte 195, 190 cm, tak já si myslím, že jako v pohodě. Budu o tom možná ještě mluvit za jízdy, mě to jako ta výška vůbec neuráží, ale na fotkách už to přeci jenom je trošku vidět, že jsem na to jednak vysoký a jednak trochu zavalitej. Ale myslím si, že pro kohokoliv, kdo má 185 cm, 80 kg, ta motorka bude úplně bez problému. A co si budeme povídat, tady ty retro kategorie těch klasických bajků, ať už si koupíte tu starou klasiku, nějakou tu Hondu, nebo tohleto, tak to prakticky bude vždycky totožný. A neexistuje žádná taková motorka v takové kategorii, která by byla primárně prostě obrovská. Takže to se týče toho posezu, který ale je mnohem zajímavější a lepší, ne zajímavější, ale lepší, pohodlnější než u toho Continentalu GT. Tyhle ty řídítka zvýšený, prostě klasický řídítka, znamenají, že prakticky já na té motorce můžu úplně bez problémů jezdit s mojí vejškou a nemám s tím problém. Jediná věc, která tady je a která je velice důležitá, tak je sedlo zmínit, který prostě nesekunduje celkovým kvalitám motorky. Mně se nelíbí ani nějak zvlášť hledově a hlavně prostě to sedlo samozřejmě i majitelé si na to stěžují, i já si na to stěžuju. Už po 40 kilometrech zkrátka cítíte nepohodlí a kdybyste se měli vydat nějaký 300 kilometrový trip, tak si sakra rozmyslíte, jestli si vezmete tohleto nebo nějakou jinou motorku, kterou budete mít v garáži. Zkrátka jde o to, že to sedlo nemá adekvátní vystýlku nebo adekvátní prostě oporu, výšku. A mimochodem, podívejte se na sedlo, který najdeme na té zmiňované Hondě CB550F. Včera jsem si přesedal z těch motorek a je to neskutečný rozdíl v pohodlí toho sedla u takovéhle motorky. Ale to je prakticky jediná velká nevýhoda Enfielda Interceptora Twin, kterou já jsem odhalil, a to se dá fixnout velice jednoduše, kdokoliv, kdo je šikovnej, nebo si koupí nějaký originální nebo neoriginální příslušenství. Věřím, že to bude velice jednoduše pořešit. Jinak ergonomicky za to ta motorka nemá nic navíc. Jo? Je tady samozřejmě ABS, je tady ta antihoppingová spojka, což je příjemný pro bezpečnost. Ale jinak tady jsou prostě řídítka, zrcátka, ovladače, které by mohly být na motorce stejně tak před 20-30 lety. Železné páčky, které nejsou nastavitelné, no dobře, no tak pokud prostě to potřebujete, tak si nějaký přikoupíte. Žádný ledky, žádný specialitky, nic navíc, prostě klasický stroj, tak jako to najdeme u té Hondy. Dva klasické budíky, díky za ně, a jedno tlačítko, které přepíná tripy. Což je skvělý pro mě, protože to prostě nic neodvádí pozornost, nenárkuje si to váš procesorový čas toho mozku a prostě vy si můžete jenom užívat zvuky motoru, zvuky motorky, zvuky výfuku, nádhernou krajinu kolem vás a prostě pohodu života na takovýmhle stroji. A o tom by to mělo být. Vy jste určitě hodně zvědaví na trošičku toho jízdního testu a jaký to bude se na týhletý motorce svíst, tak pojďme na to. Myslím si, že na to máme ideální podmínky. Tady na krásných silnicích Českomoravské vrchoviny. Já jedu teďka v obci na 650. Ta motorka ukazuje svoji první velkou silnou stránku, o které jsem mluvil, a to je kultivovanost motoru, motor management, naprosto vyhlazený střikování. Jo, a i na tu šestku v takovýhle absurdní rychlosti 50, když budu lomcovat plynem, tak ta motorka vůbec sebou necuká a naprosto vyhlazeně na to reaguje. Což potěší začátečníky, což potěší kohokoliv, kdo má trošku zbrklou ruku, kohokoliv, kdo přesedá z různých jiných motorek a potřebuje si zvyknout. Tady nastupuje ten točivý moment, já mám plnej a není to nic radikálního, ale to vůbec nevadí, protože i při takových docela nevinných rychlostech královský bavíte a jsou v tom emoce, je v tom sranda, tak je to dobrý. A opět totální pohoda podvečerní, přijíždím do vesnice, jedu na šestku, jen tak lehce, pustím plyn, motorka mi deceleruje na nějakých 58 na tachometru, šestka vůbec neprotestuje. Pořád je tam těch 2200 otáček, to znamená, že zhruba na těch 2500 už mám k dispozici 80% točivého momentu. Motorka úplně ochotně, kdykoliv je připravená. No a já si tak stojím za tím, že ta motorka má dvě tváře. To je to, co jsem vám chtěl v tom testu říct jako hlavní sdělení. Jedna je naprostej kliděs, naprostej uvolňovák stresu pro úplně klidné povahy. Nebo na klidné chvíle, kdy se nemusíte o nic starat, můžete dát jenom šestku a vůbec o nic se nestarat. A potom taky si můžete trošičku zasportovat, upotáhnout tenhle ten řadový dvouválec a zasportovat si v takovým jako hodně klasickým rytmu. Já myslím si, že to GTčko
je na to lepší, ponouka vás víc, ale tyjo, kombinace s těma výfukama, je to docela sranda. A pořád to jsou docela rozumné rychlosti, docela bezpečné rychlosti a vy se hodně bavíte. U tady té motorky se adrenalin dostaví mnohem rychleji než u moderních strojů, který mají třeba víc koní, víc válců. A musíte prostě jet daleko, daleko přes limit, abyste přijeli domů a řekli si, tyjo, tak to byla fakt zábava. Tady to tak není, tady se bavíte i v té malé rychlosti, aspoň já, a bavíte se potom v té jakože velké rychlosti, jakože při tom sportování, kdy, nevím, připomíná to doby dávno zapomenutý a ta dvouválcová opora zezadu je velice, velice příjemná. Jasně, já si myslím v absolutních hodnotách, že ta motorka vlastně není nějak extrémně rychlá, když budete cestovat a budete se soustředit, jak rychle jedete, jak jste někam rychle dojeli, to nebude ta doména. Když pojedete s kamarádama a ty budou mít jakýkoliv moderní stroje, to nebude ta doména. Ale vlastně vy se možná budete bavit ještě při menších rychlostech. Mně se tohle to hodně líbí. Na druhou stranu neubráním se srovnání s tou Hondou CB550 a musím vám říct, že navzdory tomu náskoku těch let u Royal Enfieldu, respektive tomu, jak je 44 roku stará ta Honda, tak je to velice podobný jízdní zážitek. Jo? O starou motorku se musíte starat, ale motory maximálu jedou prakticky identicky, jak jsem tak si přesedal a zkoumal. No a podvozkově to taky není zas tak markantní rozdíl. Tohle přeci jenom není nějaký hypermoderní podvozek v klasickém kabátku, ale tohle to je klasická motorka, která se vlní, která nedá nic moc zadarmo, která má zkrátka svoje vrtochy a když přejedete v zatáčce nějakou podélnou nerovnost, nebo jakoukoliv nerovnost, jste schopni vás to, je schopná vás trošičku rozhodit, znervóznit. No a další věc, co mě překvapilo, je míň pohodlná oproti Hondě CB550 z roku 76. Teďka určitě doufám, že si to nepřeložíte tak, že tahle ta motorka nestojí za nic. Já myslím, že ji tady docela hezky chválím, ale věc, na kterou bych upozornil a která je zajímavá, si myslím, že za ty roky jsme ztratili pohodlí toho sezení. Ta Honda prostě to sedlo, to bylo něco jiného. A tady, když se jede 40 km a nejste zrovna nějaký tvrdák, tak to cítíte. A kdykoliv bych měl si vzít motorku na nějakou 200-kilometrovou jízdu a měl bych si vybrat, tak bych si asi vzal něco jiného, abych měl maličko větší pohodlí. Případně bych prostě u tady toho Enfielda řešil nějaký jiný sedlo. A ty výfuky. Dvouválec s výfukama laděnýma. To nemůže být špatný. A na ten klasický podvozek, který prostě vám nedá takovou oporu v zatáčkách a jo, dokáže se to zhoupnout, dokáže se to rozvlnit, reaguje to na všelijaký různý nerovnosti na vozovce a prostě vás to trošku nutí nejet jako blázen, což samozřejmě motor ani nenabízí nějaký zběsilej mod 200 km plus a celý vás to nutí jezdit, užívat si sportu, užívat si adrenalinu, ale v takovým tom asi v těch rychlostech, kdy to bylo v těch třeba 60. letech. To musí být sranda, když máte takový motorky dvě s nějakým kamarádem. No, myslím si, že se nám trošku vytrácí z motorek sranda v těch nízkých rychlostech. Emoce, zábava. A myslím si, že Enfield je hrdý zástupce značky, která tohle neporušuje. A tu zábavu si tam drží. A mně se to mega líbí. Kdybych tu motorku aspoň z 1% potřeboval, tak si ji jdu koupit, ale bohužel. My tady máme Bajbre vepředu, brzdy, dvoupístek, by Brembo, jinými slovy. To je indická společnost, dceřiná společnost Bremba. No, když ještě použiju zadek, tak jako celkem to brzdí slušně, jo. Ale celkově i díky té pumpě, která je jako docela obyčejná, že jo, tak je to o míle lepší než u starých Hond, to je jako naprosto neporovnatelný. Ale zase, pokud si vezmete vedle toho nějakou moderní motorku, já nevím, Hondu CB650, Yamaha MT-07, přeci jenom tam zase to bude taky o něčem jinde, s citlivostí a důvěrou v tu brzdu i maximálním brzdným účinkem. Na druhou stranu zajímavé je, že tady máme velký zadní kotouč a v kombinaci těch dvou brzd to už je docela dostatečný
na poměry ty rychlosti, na který motorce, na rychlostmi, kterými se budete pohybovat nejčastěji na té motorce, což si myslím, že bude kolem... Tak, dobře no, omezovač jednou za čas. Těch rychlostech, na kterých se budete pohybovat, což bude pravděpodobně 80, 90, 100 km hodině, tak úplná pohoda. Jo, tyhle ty závěry dne, tyjo, to se mi moc líbí. A Royal Enfield mi dneska dal hodně v tady té podvečerní výšce. Takže já mu děkuju a tímto se s váma loučím. Doufám, že jsem vám v recenzi řekl všechno, co vás na motorce zajímalo. Když tak napište. A mějte se fajn.